Mladá čínská firma Xin Cutlery, Xin Kitchen Knives, bojuje těžkou bitvu proti zavedeným a renomovaným japonským výrobcům kuchyňských nožů. Ono to je totiž takový těžký. Číňani tvrdí, že to Japonce naučili, Japonci tvrdí, že jsou v tom nejlepší, což je pravda. Nicméně i v Číně se najdou už dneska, asi to nikdy neskončilo, velmi dobrý výrobci ocelí. Asi bude i pravda, že to tam kdysi do Japonska přinesli. Ale jak to celý rozmotat, asi nikdo neví. Japonsko má tu výhodu, že je malý, jednotný a dokázalo si tou jednotností a sebevědomím vytvořit tu auru těch nejlepších nožířů. Nicméně i v Číně se najdou, ale Čína je obrovská, nesourodá země, kde je spousta různých kultur namixovaných a nikdy nebudou jednotný v tom, aby se shodli, hele, my děláme nejlepší nože. A víc tohle je spíš, bych řekl, z nějaký moderní fabriky, než od nožíře konkrétního. Krásná krabička, leštící ubrousek. Ochrana na špičku. Tady je letáček, kde najdete asi další modely, který lze zakoupit. Mně se to teda moc líbí, je to o něco levnější, než než by, byla ta, než by bylo to Japonsko. A popravdě řečeno, jsem tenhle nůž koupil pro svého kamaráda k 50 nám. Říkal jsem si, že to bude příjemný s užitečný, to znamená, že si ho nafilmujeme, nafotíme a já mu pak udělám radost tímhle tím nádherným damaškovým nožem s jádrem z VG10 a z rukujetí ze stabilizovaného páleného javoru, barveného na modro. Krása nádhera. Nakonec jsem si řekl, že můj kamarád je hovado a že by to určitě vylomil to ostří, protože krájí samý čuňárny jako tvrdý klobásy a, a špek a podobně. A tak jsem mu dal radši takovou tu e, odolnější sadu od samury, japonskou. A tenhle nůž jsem tady nechal pro na na filmování a případně na sklad. Strašně se mě líbí, hrozně bych si ho vzal do kuchyně, protože se mi líbí ta modrá, ta kombinace je úžasná. Zajímavý profil průřezu té rukovětí, není to tradiční. Japonsky asymetrické, je tady ten, jsou tady ty čtyři rohy a dole je to zakulacený. Japonci to dělají asymetricky pro pravou ruku, dneska už i pro levou, protože museli při, se, museli, se museli přizpůsobit, dřív pro ně levá ruka neexistovala. Ten damašek se nádherně poved. Jádro z VG10, nůž je ostrý, rukojeť je příjemná. Je to takový, řek bych, malinko poevropštěný, po klasický azijský nůž. Ale my těch noží už máme tolik, že už tohle už mě neprojde domů. Manželka by asi byla taky ráda, ale už to fakt nemáme kam dávat. Čtyři nože už nám leží jen tak na lince. Další jsou v šupliku, další ve stojánku a prostě není, není, není co, není jak. Ale třeba to ještě nějak dopadne.